očí. Holky, tak teď vy. Tři, čtyři. Kontroluješ nechty a proti vám jsou pavlačový bávy světice. Znova holky, emoce, vždyť to ve vás je. Pošťáme, pošťáme, pošťáme tmá národní svět. Stop! Holky, uklidníme se, uvolníme se, ale hlavně pomalu. Skaku, natáhnu pačkory a nakonec skončím pod kvíč. Spojky z Protěže připraví.